Dovolíte, prosím? Promiň. Můžu vám nějak pomoct? To je dobrý. Já musím ještě do agentury a do redakce a... Já vás nezvu na rande, já se jen ptám, jestli nechcete pomoct. Jo, tak, ne, díky. Tak hodně štěstí. Buongiorno. Grazie. Lascio me. Další průšvih, viď? Neměla jsi nikam jezdit, já ti to říkal. Ty to s těmi kluky neumíš. Mohl bys mě to, prosím tě, tatínku, naučit? Ano, není na tatínkovu školu. Tady nejde o školu, tady jde o talent. Pojď. Oh. Ahoj, papi, jak se máš? Ahoj, děkuju. Celá rodinka, ahoj, Lukáši. Čau, teto. Už jsem ti o ní vyprávěl. Chybíš mi. Pořád mi chybíš, já tě miluju. Jo, já bych chtěla být s tebou, ale já nechci jen flirt, když máš náhodou chuť a čas. Počkej, promiň. Já vím, ty mi nenabízíš ani ten flirt a já už tady mluvím o vztahu. Pardon. Ne, já ti můžu nabídnout vztah, ale ne takový, jaký si představuješ. Ty jsi pořád ještě malá holčička, nedokážeš si s věcma poradit. Pořád jenom přemýšlíš, jaký to bylo, jaký to bude, jaký by to mělo být. Prosím tě. Víš, nejlepší by bylo, kdybychom se potkali později. Tak za 5, za 10 let. Za 5, za 10 let. Tak to nemám zájem. Děkuju. Ahoj. Ahoj. Co je? Kde jsi byla? Co je? Stalo se něco? Kam jdeš? Jdu pryč. Teď? Pojď sem. Se celá třeseš. Potřebuju malou úpravu na šatech a velkou na duši. Já už jsem to pochopila. O mě tady vůbec, ale vůbec nejde. Se celá třeseš, pojď sem. Už s tím končím. Ale prosím tě. Počkej. Pojď sem, co se stalo? Pojď. Řekni mi, co je. Co je? Nech mě. Počkej, co je? Vždycky jsem si od tebe nechala všecko líbit. Ale s tím je už konec. Počkej, co jsem udělal? Nech mě, celý týden tady máš svoje rodiče a ani ti nestojím za to, abys mě s nima seznámil. Moje rodiče přijeli dneska Celý odpoledne. život se za tebou potáhnou Patricie a Tomáš. A to všechno za mými zády. To není Ne. pravda, já tě mám rád. Já tě mám rád, já chci být s tebou. Udělala bych všechno na světě pro to, abychom byli spolu. Ale já na to nemám. Všechno, co jsem udělala po našem rozchodu, co dělám, to byl jen zoufalý pokus zapomenout na tebe, osvobodit se od tebe, pomstit se ti. Místo toho jsem se pomstila jen sama sobě. Já to teď musím s tebou všechno skoncovat tady uvnitř. Já vím, že to bude bolet, ale to bude ten jediný možný konec našeho vztahu. S Bohem, Alexi.